Máte rádi zmrzlinu, ale kupovaná vám nechutná, protože je umělá, sladká. Je v ní skoro tu na cukru? Mám pro vás recept na tu nejlepší zmrzlinu na světě, kterou si můžete udělat sami doma, zabere vám to jenom 20 minut vašeho času. Osobně na tom dost ujíždím. Pojďme si ukázat, jak na to. Co budete potřebovat na borůvko banánovou zmrzlinu? Asi 300 gramů borůvek, 3 malé banány, 200 ml smetany. Banány fungují jako sladidlo. Kdo nemá rád banány, může použít med, javorový syrup, nedej bože cukr. To stejný funguje u smetany. Smetana tu zmrzlinu tak jako zjemní, zvláční. Kdo nepoužívá smetanu, může nahradit kokosovým mlíkem, nebo klasickým mlíkem, sojovou smetanou, nebo to tam nemusí dávat vůbec. Nechám na vás, vyzkoušejte si podle toho, co vám chutná. Všechny ingredience dáme do mixéru. Takže dáme borůvky, smetanu, banány. Tak, všechno mixujeme. Tak, rozmixovanou směs nalijeme do zmrzlinovače. Rozhodně ochutnejte. A necháme 20 minut zmrzlinovat. Kupovaná zmrzlina obsahuje velké množství cukru, tuku, barvy, stabilizátorů, nic, co by vaše tělo potřebovalo. Proto je lepší udělat si domácí, obzvlášť když máte doma děti. Pojďme se podívat na složení kupované zmrzliny. Vybrala jsem náhodnou. Na 100 gramů obsahuje 57% sacharidů, z toho 50% cukru a 37% tuku. Podívejte se na složení té kupované zmrzliny a té mojí domácí. Máme hotovo, takže vyndáme, přendáme zmrzlou směs do misky. Tak. Pro lepší konzistenci můžeme dát ještě do mrazáku. Kdo nemá rád borůvky, může použít třeba maliny. To je v tomto videu vše. Dotazy mi pište do komentáře a já se na vás budu těšit v dalším videu.